Holola, já jsem Maxen a já vítám u tohohle prvního videa z hry Fortnite. Hezky pěkně! Je to první video, bude challenge ve Fortniteu. A to loot pouze z Iron Guard čestek. Tohle co to meleš, ty vole? Samozřejmě nezapomeňte dát like, odběr, sdílejte tady to video. Já to budu kecávat a pojďme na to! Wanna say so. Tak kam bychom mohli padat? Asi nějak novinka obrovská, konečně přidat tyto tufa, kdo je to určitě ví. A jinak bych asi padal, no lazy vlastně ne. Tak půjdeme Pleasant. Nebočkat, Ior, já jsem blbec, Ior Guard. Já odcházím! To znamená, že musíme na této stanice. Půjdeme tady tu. Já jsem úplně na to zapomněl. Ježíš Maria. Tak abych to ještě lidi vysvětlil. Normálně když to české to, že můžu použít jejlu. Když zabiju cápka, tak se můžu říct, že nemají náboje, matro, ale ne zbraně. Míčka, metky, jo, a ten skin taky můžu. Ještě zbraně, čím dáváte damage. Nemůžu si brát od cápku. Jenom si argat, že můžu jo, zbraně si dávat. Cože? Tak se nám jinak líbí můj Rick, trošku jsem trehardil levely. Oh my god! Wow! Když tady koukám, tak tady nikoho nevidím, kdo by tam šel lendit se mnou. Ne? Ne. Je tamhle cápek? Tamhle, ale jinak tady nikoho nevidím. Jsem sám, půjdem takhle sám. Tady je hrozně blbý, že si nemůžu brát tady, že si nemůžu vzít pumpu. Ty jsi ten největší kokot. Potřebuji co nejrychleji najít Iron Guard čestku. Ty do prdele! Iron Guard čestka. No dobře, asi to nejhorší, co mi mohlo padnout. Budu upřímnej. Tak, co se dá dělat? Náboje další. Na to nemůžem. Ammo boxy taky můžu, že jo, normálně. Akorát prostě, kde jsou ty Iron Guard? A jo, to je hrozně těžký na vyslovení, to takový. Iron Guard. Nebudu kecat, je to hrozně nepříjemný, protože to... Ty z... Počkej tady, tady je normální čestka. Tady je normální čestka. Tam aspoň tohle. Je někdo nahoře? Asi jo, že třeba někdo chtěl, to je ten bot. Jo, to je ten bot, dobrý, to je ten bot, už jsem selek. Mína teda lety normálně, že jo, můžem. Ale to je jasný podle mě všem. Ne. Mě štve, že mám jenom railgunu. Oh! 85 do bílejch? Pojď! Dělej, přibíjej! Já jsem takovej levej. Koko. Yes! Máme kill! Let's fucking go, oh no, no tak já jsem dobrý. You serious? Jestli furt stěžuje, jak mám špatný aim, najednou nemůžu používat. Neboj, zatancujem. I see you comb your hair. I remember when I lost my mind. Dobře, berem UFO, jdem tam. A to je dobrý jako brát to UFO. O, máš tři štíty, takže ukrad to, musel ho ukrást. Aha, tak to někdo musel ukrást, kde ten podpověn, to měl štěstí jako prasa teda ten zápek. Tak jako přemýšlím, že bych hrál to UFO, pokud tamhle nenajdu pulse rifle nebo... AKčko taky vám může padnout, myslím, že. Ale myslím, že i normální assault rifle vám může padnout z toho Iron Guard čestky. Kolik žije lidí? 38, máme 2 kily. Jako, na vin to nevidím. Já taky ne. Vůbec, já jsem ani když dopisy. Nevadí. Jelikož je Vexin Kokota nenatočil rozloučení, tak se musím rozloučit za něj. Děkuji, že jste tohle video dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr a zatím si jes.